Não, não, vou te dar. Então, nós estamos tirando essa porta. Bom. De amizade, de vocês falam, de vocês A teď mi řekněte, jak to bylo s tím Salingerem. Tak co si dozvěděl, bo dlouho ho to nechal. Že to dělal ten Rusák a ten smadlavý Mexičan. To byly zalý tlustý prase. Tak já jsem mu dal zakázku na Joseho a on to dá jeho nejlepším kamarádovi. Proč to, o co se chceme vlastně oddělat? Řeknu ti to úplně stručně. Ta mexická hořečka za dva roky nezaplatila ani korunu. A dluží rodině Ranec. Co s tím budeme dělat, šéfe? Za prvý uděláme Salingerovi pohřeb. Za druhý najdeme ty dvě svině, jinak budeme ostatním rodinám pro smích, pánové. Nehraj si s tím, si uvidíš. Takže to bychom měli. A ty prosím, že seber toho žrali jeho, no a co tam nevádí. Hele, tati, pokud jsi se našel pod gaučem. Tak ten funus ubinej dvakrát. Поворот. Пристегнитесь. Я сказал, пристегнитесь. Где эта водка? Дай сюда. Ну все, поехали. Сука! Не видишь, что я еду? Розетки, ублюдок! Тревор! После! Ну так, встаньте, пане, ну так, что делаете? Да что такое, э? Пане Боже! Дебил недоношенный! Хозе, прямо в машину! Хозе! Yeah.
to sakra myslíte? Že má zase sračku? Ticho, Chozo, zabíraj bagaže, jedem. Namaš mu to pižmoněm, ty kří máš pižmoň. Sergej, jak dlho půjdem? No, okolo 3-5 minut, teda nedaleko od sida. Jdem. To je chcanec jako svině. Chozo? Můžeš ty už zamlčit. Co mi řek? A. Добро пожаловать в моем королевстве! Сергей, прошу, не маешь плет. Знаешь, приблизительно 10 лет назад тут проехал танк. Идем. Идем. Нет! Что ты делаешь? Бля! Сюда! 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 Это мой последний раз! Так что, сейчас я вам расскажу, где что находится. Так что там первый этаж. Туда не ходить. Там живу я. Тут кухня. Плита не работает. Вода не течет. Вот ваш обед. Вот это мое. Ну смотришь, сука! Вот компьютер. Есть там даже интернет, так что можете войти в Facebook. Вот ванна. Жаль, что она зацпана. И вода не течет. Вот именно сюда мы будем ходить срать. Добро пожаловать в Россию! Сейчас настало время, и мы можем идти бухать! Да. А вы можно раньше еще спать. Ну давай. Тут вы вместе с Тревором будете спать. Спокойной ночи. Берегись, тут есть мышки. Ну не бойся, они не кусаются. Сильно. Идем бухать! Давай, давай, да! Ах, Тревор. Что ж ты за собой, да? Доброе утро! Вставай! Вот мой завтрак. Ну, наконец-то ты встал. Сергей, лети 6 годин. Знаешь, говорится, ранний птаче под лампой не відчит ма скаче. Сергей, где ты маешь отпадковый кош? Что? Кош, отпадки, бордел. Что такое? Ты что делаешь? Ты че вообще сдурел? Этот мусор ты кидай к соседам! Окей, я то возьму. Пойди, сосед. Ты че вообще сдурел, сука? А, доброе утро, Тревор. Будешь яблоко? А Хозе, если хочешь, можешь еще одно взять. О. Идем на охоту. Будем осо!
козер! Я же говорю, на короче седам! Hej chlapci, počkejte! Proč mám na sobě tu kombinézu? Ty samý hlavní člen naší komandy. No, prímanka. Prímanka. To zní dobře. Chlapi, když jsem taková důležitá součást, můžu mít taky gánu? Dá. Ó, to je krása. Ní životě jsem to nedržel v ruce. Já to nebyl. Viděli jste ho? Ach, Jose, zabij ty na ten duracký pistolet. Dla nás je hlavně, aby ty proběžel vkus sled. Počkej, počkej, chlape. Já naženu tu zvěř. Medvědy, kočky, vlkodlaky, kosatky? Jose, da běgí ty už. Běgí ty už, veverky. No, asi. Vím jak na to, chlapci. Dejte mi přednost. Já to zvládnu. Na co čekáme? U teta debil. Chlapci, bylo to dobrý? Kluci? Haló? Tak co? Hele, ten talianský kuku tam byl jak postižený, já to vůbec nechápu. Proč nesundáš? Ty vole, já tam ty dva rusáky nevidím, když je teď konce jmu, tak nám utečou. Prosím tě, na ty dva jdete, jsou úplně vyser, jsou vylatlaný, vole. Ty dostaneme jako nic. Welcome to Russia. Vytanejte lidi, to až teda nebudem! Sergej, jak dlouho tady musíme kvůli Trevorovi ještě v Rusku zůstat? Tebe čo, Trevor ještě mě rozkazal? On tam moc nenapovídá. Vše je to za tebe. Znáš, ty byl dolžen velké babky. A jestli já govorím velké babky, já imeju v vidu ogromné babky. Ale Sergej, jestli myslíš pana Špicla, tak ten mi ty peníze daroval. Co? Jo, ty daroval. Ty čo, vaše debil? On tebe jich prostě odložil. Na, Trevor, sadíš. Trevore? No. Že pan Špicl nám půjčil peníze. Dal nám je, aby jsme si tu show otevřeli. Debile, nikdo ti jen tak nedá 2 miliony. Hej, hej, davaj, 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 děňušky, karman. Davaj. Počkej. Davaj si dá. Ty mluvíš? Da. Ty mluvíš? A já jsem se tady vsadil se Sergejem, že 20 let nepromluvím. Jseš magor? Já. Mě umírala babička na chřipku a říkal jsem veverce, vole. Říkal jsem veverce, jaký mám problémy, vyléval si srdce na kočku, co šla vedle a sousedka mě chtěla propíchnout, protože ty držíš hubu 20 let, spolu žijem pod jednou střechou a si myslím, že jsi retardovaný, vole. A ty? Ty si jenom držíš hubu. Da. Jose, neřeš to, teď máme větší problém. Da. Až najdou ty dvě těla, co jsme nechali v lese, tak sem najde špic celého banda a budou chtít tvoji hlavu, protože jsi skurvený dlužník. Ale neboj se, ty jsi jenom debil a my ti pomůžem. Protože to zavtra, zavtra mi pojďou mučit se střílet. Já jsem zbraní v životě nedržel. Neboj se, to se nějak vyřeší. Bude chodce kuky? Možná jo. Jdem buchat.
Kdo to je? Já neznám. Like her anywhere you go, a man she's anything but calm. Regular pint size atom bomb, atom bomb, baby little atom bomb. I want her in my wigwam. She's just the way. Tohle nemám nervy, necháme ho být na mladou. Sorry, šéfe, že jsem nestihl pohřeb. Jaký byl? To si děláš prděl, teď já tam nebyl. Jak to? A jít jsme se na to vystrali a šli jsme chlastat. A jo, to jsem byl asi moc. No, to zbyl moc teda. Dáš si cigo? Dám. Máš oheň? Ne, ale dámhle. Vidíš to. Máš pro mě nějaký novinky ohledně toho Mexikánce? Mám, no. Ty chlapi, co hledali v Rusku, se vrátili v dřevěným penále. To je takový problém, sehnat dobrý lidi. Sežeň letenky, zítra letíme do Ruska. Jasně, šéfe.488, to by mělo být ono. Tak jdeme tudy. Tak jsi debil, tady není plot. Jdeme. Proč já? Protože tím gangu říkáme nesmrtelná teta. A protože když ti ujde míč, tak je to největší rychná. Šéfe, jsi měl kuberu fazole, pardon. Pačli na chuj, smaj vokr, rode suky! Vy čo? Balána se zralis! Hoši, měli jsme jít tou brankou. Tak jsi debil! Vod! Žlíti úžan, debíli! Proč mi ten magor hodil jabko? Granátové jablka. A kurva. Žlíte! To asi nepřežil, ne? Jsi debil, je úplně na sračky. Zasranej rusák. Kurva, už mě sedou. My dva důvodí na toho rusáka a my jdeme tam. Já jdu nahoru a ty si podívej dolů. Ježišmarja, všude skurvený jabka.
Italiano! Jose! Jose! Sergej! Da! Sergej, chci ti poděkovat, že jsi mě zachránil. Pevný stisk, vezmu tě do mé mexánské restaurace. Remor. I nezabuď na náš spor. Paka! Konečně opouštíme tuhle díru, Trevore, co si doma uvaříme? Trevor? Ty jsi zase uzavřel nějakou sásku? Na jak dlouho? Na 5 let? Co si ze mě děláš, prdele?